Musím niečo povedať, čo mi povedala Radka. My ešte s tým kočíkom novým, čo Radka kúpila novú buginu, vieš, ten kočík. A to je strašne ľahko ide, ne? A Radka hovorí, to musíme tento kočík využiť, to musíme urobiť ešte jedno. Hovorí, budem zavolať tvojej mame. Mane, ak sa smuje. No dobre, potom si dávame, keď prídem domov, dneska mám bolo. Ja rád, že ty máš ísť, že ty ideš do prechodu. Aby si bola tehotná. A čo nemá byť ani šťovávala. My ani nevieme, jak to vyzerá. No. Čo? No to je výkožné, ja vy. No, čo? Tak, dobrou chodňáčku. Všechny ty ten Morgan. Pa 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 pa
Pa pa pa pa pa pa pa. Ay ay ay. Oh. Adiós. Tak táto, co říkáš, jak si ti nese kočárek? Dobrý. Jak říkám, je to trošičku větší s tím pytlem. Že to úplně nesklape, teda to úplně malinký minimum, ale stejně to lehoučký, no. Krásně s ním vidíte, až do čtvrtého poschodí. Bye bye. Ano. Na. Co robíš? Pusu mi daj. Pa, pa, pa. Papa. Udí to, tobě, pa, pa, pa. Pa, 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 pa. No, to Ani. Otoči, Ani. Otoči se. Ani. Papa. Ani. Ani. Aničko. Pa, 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 dobře. Miluji tě. Ahoj, tata. Jdem prý. Udí, pa, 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 tata. Pa, pa, pa. Pa, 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 pa. Ahoj přátelé, já vás vítám na kanále Máma v Německu a dneska opět u vlogu. Dneska jsme se teda byli s tátou a s Aničkou najíst v pekárně. To je vlastně Dreher, se jmenuje ten pekař a my tam chodíme vlastně tak přibližně jednou a dvakrát za měsíc, většinou jednou jenom. No teďka jsme dlouho nebyli. A teďka vlastně táta vyrazil pro Kačenku do školy, pak si pro teda lehnou, protože je ponoční, ale dneska už bude volno. A já bych potom teda jela pro Terezičku do školky. Koukám, že venku asi poprchává. Ne, to mám jenom takhle za takové jako ty zborosené okno tady jako. A jinak teda, co dneska je novýho? Dneska musím teda vyprat a měla jsem v plánu, že by jsem zajela koupit Aně bačkorky, nebo ani ne bačkorky, prostě botičky nějaký, aby v nich mohla capat. Protože po Terezičce ty boty, co máme, nepasují dobře. Takže jsem se rozhodla, že teda koupím jiný, nový. Takže bychom je chtěli určitě koupit, ale nevím, jestli tam to dneska vyjde, uvidíme. Kačenka dneska teda trénink nemá, dneska je pondělí, ono ho má až zítra, v úterý. Ano. Takže jaká úlohy napíšeme a uvidíme, no. Jak vidíte, Anička už je tady v pokojičku jako doma, já jsem chtěla jít do pracovny něco dělat a ona teda se rozhodla, že půjde pěkně po svých tady do pokojičku. My už jsme kvůli ní takhle dali kuchyňku narovno, aby to bylo pěkně opřený o stěnu, protože se s tím neustále hraje. Já i přemýšlím, že bych koupila teda novou kuchyňku a tuhle to bych dala na zahradu, protože se chceme teda stěhovat na léto pryč, tak snad nabíde kredit, aby jsme teda se mohli zařídit podle toho, jak teda chceme, uvidíme, no. A tady máme teda pračku, jak vidíte, ano. Tady vlastně ty dvě zastávky jsem zatím přelepila, protože jsem neobjednávala zatím ty zástrčky do toho, takový ty chrániče, ty pojistky. S tím přelepený teda, ano. A tady vlastně u stolu, jak vidíte, nám chybí dvě židle, máme tady jenom tu lavici. A ty dvě židle jsou pánové a dámy zde, ano. Protože Anička neustále je překlápila na sebe, tak jsme je takhle jakoby schovali.
A na ten má Kačenka vlastně ještě oblečení. Takže tak, no. Pojď, mamince, pojď. Máš brambory? My jsme teda vlastně přibrali tohleto jídlo a to nádobíčko. Už jsou tady jenom věci taky větší, co Anička vlastně může všechno. Protože jsme předtím tady měli mezi tím i ty drobnější věci, to jsme všechno zlikvidovali pryč. Dali jsme do skříně, viď? A teďka si Anička může pěkně hrát tady, že? Super! To je vlastně takhle přilepený izolepou, když se vlastně nedostanete, no. No, kam půjdeme? Tam? A nebo tam? Co chceš jít? No, jsme zvědaví, kam se rozhodne Anička jít, ale to je jasno. Vyhráli hračky, že? Anička miluje hračky. Ano, první zastávka tady u knihovny. Tak právě dorazil táta a Kačenka. Op. Pěkně ahoj. Jak po ve škole? Tak dobrý to bylo. Tak jí propadák dolů. Tak to jsme na to zvědaví, víc. Ahoj, čusí, čusí. Takže tady máme teda Kačenko, ta už dorazila ze školy s tátou, viď? Ve škole to bylo prima, říkala, viď? Trochu naštvala akorát francouzštinářka, učitelka, protože Kačenka se podívala k sousedce a ona si myslela, že opisuje, viď? No. Ano, přitom to nebyla pravda, že? Ale to nevadí, Kačenka si teďka udělá úkoly, máš matika a dojč, dva úkoly teda. A potom bychom teda chtěli vyrazit s Kačkou nakoupit. A to sice co? Pro Anu boty. Anička potřebuje nové botičky, viď? Že? Aby mohla ťapat pořádně, no. Až limo, viď? Nechod na tu tašku. Ani, podívej se. Tady šlapeš na prasátko. Prasátko? Já jsem prasátko. No. Ta Kačenka se teďka učí dělat lety. Obraz se skládání těch kostek. To jsem včera měla jako úlohu. Ano, včera už to měla podle, jako úkol. A dneska to jde. Vlastně stohuje všelijak ty kostky, viď? V nějakým tvoru. A tak. A tak. A tady je to učení o těch kostkách, to úplně nechtí. A jinak dneska Kačenka dostala pro jedničku z matiky, viď? Což je dobrý, to potřebuješ. Ještě by si potřebovala z němčiny to nějakou. To zítra. Okay. Tady v Německu vlastně ve čtvrté třídě přicházíte na jinou školu z Grundschule, musíte jít buď to na gymnázium, na reálschule a nebo potom ještě na jinou školu jako prostě. A ještě na nějaký jiný. Ano, ještě existují jiné školy, kromě Federschule jsou ještě jakoby jiný. Takže musíme nějakou vybrat, pravděpodobně půjde teda Kačenka na tu reálku. Ale ještě to nevíme zcela jistě, ale z 95% si myslím, že to bude ta reálka. Takže uvidíme, no. Jak to všechno klapne. My jsme si původně teda mysleli, že by Kačenka šla na ten gympl, ale teďka v té čtvrtý třídě se docela zhoršila, co se týče němčiny,
Takže jako si myslím, že by to potom mohli dělat, mohlo dělat nějaký problémy. Dneska se učitelka ptala, jestli chceme jít na nějakou školu, kde jsou jenom holky. Že to je jedna z nejlepších škol. Taková ta církevní, ne? Ne. Já vím, že taková ta církevní škola je v Offenburku pro holky. Ten kufr tady nechej, zlata. Pojď, jdeme udělat papání. Pojď. Ano, pojď. Kufr tu nechej. Ano, přátelé, já jsem tady ten kufr použila. Jako zarážku na dveře. A ona, Anna by se furt stěhovala s tím kufrem, viď? No pojď honem. Když tady Kačenka cvičí, tak aby měla rozpěch, víš? No. Jdeme? Up. Hotovo. Hotovo, máš úlohu hotovou? Ještě jednu chybí, viď? Koukej. Už jsem hotová ze všim. Jak to? Matiku, už máš taky hotovou? Aha. Matiku, Vánoky, tohle byla Matika. Jo, Matika. Neměli jsme dodělat všechno, jenom tohle. Co je to své z těch lehtí? Co ukazuje, jak to je? A druhé stránky. Rysko, jsme autě, viď? A kam jedeme? A nic se koupit boty, viď? A kdo řídí tady? Máma. Máma řídí, viď? A Anička ještě zbalí auto sedačce, přátelé. Viď? Vedle maminky. A svítí to do očí, viď, trošku? Mhm. Jsme dát nějakou záclup. A co je papáš? Pampon. Od McDonald's? Jo, to pato tam vidím. Už žlutý máme, máme Tak, jsme tady. Vycvakla jsem si nějaká parkovací lístek. Budeme potom platit vlastně až po té, co se vrátíme. Tady je takový ten automat. A rozhodli jsme se, že půjdeme přímo do dětské obuvi, protože tam mají docela dost výběr. Tam jsme tehdy kupovali pro Teresce, když jí byl jeden rok, zimní botičky. Nebo rok a půl už jí byl, viď? No. Tak tam vím, že má hodně botiček. Sice dražší, ale kvalitnější, takže uvidíme. A my chceme dobrý botičky, viď? Ale já jsem si teda myslela, že bude mít vlastně ty botičky po Teresce, ale ono bohužel jí prostě nesedí dobře na nožičce. Ani ty zimní a ani ty vlastně slabý, takže jako prostě nakoupíme nový. Víš? Kočárek. Jedin ta elegantní nohy, no. A samozřejmě bord. Jo? A ty vyndám, jo? Jedeme? Takže přátelé, máme boty nakoupen. Byli jsme tady, jmenuje se to Schuhbändel. A jako fakt strašně milá paní prodavačka. Jsme totálně spokojeni, že jsme dostali slevu 10% na ty botičky a takový jakoby kinderpass, kde vám vlastně se starají o ty nožičky a o ty botičky. To je jako tak takový zajímavý. Takhle vypadá ten obchod. Schuhbändel. A takhle vypadá naše kačka. A dostali bombony. Jo, bombonky jste dostali, viď? Haribo. A Anička, za to, že takhle hezky plakala, tak dostala tady rybu, viď? A my si jdeme projít, viď? Jinak ten kočár je fakt jako dobrý, teda musím říct, viď? Spokojená je Anna i Tereska. A já koukej se ty talíře, hele, ty žlutý vlasy a hnědý vlasy. Oh. Taky pěkný. Hele, kači, různý vlasy si můžeš vybrat. Víš to? A na pohůně. Máme a kačka. Aha. Na pohůně.
A další vlasy? Modrý. A krásný. A ještě takový. Finish on more. Je to jaká hra, jo? Ale ligový ty příbory. A tady je robotový. Dívej. To je i s kočárkem, viď? To je úplně taky ten nejmenší kočárek, který je. Vidíš to, kači? Cože? To si dostala k Vánocům. To si dostala k Vánocům. Ano, to je on. To máme, viď? To byly tři modelíny, viď? Dvě malý a jedna velká, ano. A tady hele popcorn dokonce, jak se dělá, viď? Musí vzít penál. Penál by se ti líbil nějaký? Můžeš se podívat. Tady mají věci. Takový líla. A podívej se tadyhle. A podívej se na toho. Ten je krásný. Když se dá ještě tady rozepnout. Ten je hustý. A já jsem se chtěla podívat, podívej Kači. Tady mají třeba tuhle tu kuličkovku, vidíš? A to už je 3+. To by ještě nedlo pro Anu. Mám to si toto. A to je ona. To je Kačenka. A my máme? Tu žlutou. Tu dostala, viď? Tuhle tu Kačenku dostala Anička k Vánocům, viď? Jo. A co bysme jí mohli koupit tím narozeninám? Kde mají Lego? Toto by třeba šlo. Toto? Pak je tady tadyhle něco. No, jsem koukala už. Ano, ven. Mami. Aha, taky krokodýl, ano. A to už taky jako podivné věci máme. To neber, to jsou jenom krabičky tady s jídlem. A vevnitř nic není tady, to jsou jenom krabičky. Hele, pipi party. Rybičky. Nějaký to malý pucle by nebylo špatný pro ní, ale taky by nějaký dřevěný, vidíš to? Ahoj, už jsem zase za váma přišel. No, co bys si chtěl? No, chtěl bych, abyste mě koupili. O, ty jsi krásný, jak stojíš? No, stojím. 5,95 €. Takové mem? Jo. Tak jo. A máme i víc soret ode mě, takže tady jsou. A jaký ve meme? Jaký ho? Máme zelený, máme. A možná toho zeleného, ne? Zeleného. To takový je relativně opravdovej, viď? Nebo modrej? Zahraný. Takže přátelé, boty máme nakoupený, ale rozhodli jsme se, že jdeme ještě do HM-ka. Kačence je prý horko, takže si sundává svoji krásnou bundu. Pane, nevím, kam jí dáš teda. Tereska taky se rozhodla. A vystupovat. Ukaž. No, pojďte. Přátelé, jsme konečně doma. Je 17:30. Anička spí, takže já vám můžu ukázat, co jsme koupili. Tak Aničku necháme spinkat a jdeme za holkama. První věc, přátelé, co jsme koupili, je tahle ta rozkošná králíčková kabelka. Naše Tereska je trošku ulítlá na kabelky, no, takže jako má další dosady. Že? Napla! Takže tak. Jinak další věc se jmenuje Pepino, to jsou boty. A pamatuju si z jednoho toho filmu, jak byl to policajt Pepino. Mm-hmm. Ty jsou teda nádherný. Byly docela drahý, ale teda přátelé byly lacnější než na suchý zip. Já jsem původně chtěla koupit na suchý zip. A ani lepší se děly teda tyhle ty tkaničkový. Je to teda značka taková to... Já nevím, jestli teda Pepino, nebo... Ne, tohle je tuhle to. A jinak... Ricosta.
Vidíš to? Rikosta, to bude ta značka. Rikosta. Ano. A stály 59,95, tady je to. Ale mám takový dojem, že jsme měli nějakou slevu, ne, Kači, na ty první boty. Jo, 10%. 10%, takže to znamená, že jsme měli slevu 5,90, že? 6 euro přibližně. Je to tak, Kači? Jo. Jdeme na další věc, a to sice... Kačky triko! Hezký, co tam je napsaný? Je tam napsaný. Brooklyn, New York, 1995. Je to teda ve velikosti 140, myslím, že? 146, 152. Tak proto ti to je, Kačenko, o trošičku větší. Za 4,99. Jdeme dál. A tady, co pak to máme? To je pro Teresku tričko. Ano, to je teda zvlacněný, já jsem koupila Teresičce. Je to teda 110, 116, mi to přijde docela malinký, myslím si, že to jako bude. Pomalu. Může to být trošku volnější, ale mám s těma stričkama z toho HMK, s tím materiálem, fakt dobrý zkušenosti od Kačenky, vlastně on vlastně i trénuje, když nemá třeba dres. A původně normálně stojí těch 12,99 a teďka vlastně 5,99, což si myslím, že je i hezká cena, no. A nebo je to takhle kratoučký, protože Tereza má spoustu triček, ale hodně krátký jsou ty trika. Takže další věc jsou pro Anu kalhoty. Ano, tak jsou kalhoty. S srdíčkama. Mm-hmm. Takže byste koupili vlastně troje tu ty legínky. A když vlastně jste koupili troje, tak jste platili pouze dvoje. Kačenko, ukaž ty troje všechny teda. Takže to jsou ty první. To jsou takový šedý a růžový srdíčka drobný. Další jsou červený a bílý srdíčka. A třetí jsou taky červený a bílý srdíčka. Ty se nám nejvíc líbil, jak jsme koupili dvoje stejný. No. Tak. A pak teda jsme koupili ještě budíčka. Taky troje, viď? Platili dvoje. A no, mají a to je. Ruka. Takže tady vlastně vidíte, že ty kalhotky stály teda 3,99 jedny. A je to teda ve velikosti 86, to znamená 12 až 18 měsíců. A budíčka... Ve velikosti 12 až 18 měsíců 86, 4,99 za kus. Takže to je bílý s červenýma srdíčkama, bílý s hvězdama, bílý s červenýma srdíčkama. Takže to by bylo. A dále máme... Mikinku! Ano, takovouhle krásnou. S Mickey Mousem. Mickey Mouse, Mikinku. Za 15 euro. My jsme koupili trochu větší už, viď? Dorazá dvojce. Je to rok a půl až dva roky. Ale myslím si, že se to ještě dá i ohrnout, aby to bylo takový prostě delší. Je to taková ta floušovka. A jak říkám, Mickey Mouse lesklý, no. Takže to si myslím, že užije tuto mikinu. Ladili jsme to trochu do červena teďka, no. Tohle to je teda Kačenky tričko na trénování. Další takový stylovátko. Sportovní, zase tohle to obyčejný, no. Taky vlastně ve slevě 5,99 z těch 13, 12,99. Takže to je jako dobrý. Ano. A... Aničky věc další. A poslední věc asi, věď už. Ještě ne. Ano, a jedna z posledních věcí je teda tento svetříček s beruškama. Je to ve velikosti 86. Za 10 euro. 9,99 a 12 až 18 měsíců teda. Jo, je trošku menší teda než ten Mickey Mouse. A to se mi taky líbí tohle, to jsou legínky. Takový na cirkus. Takový lesklý, hezký, viď? Je to teda jenom 9 až 12 měsíců, takže to jí můžeme dávat už teďka, to jí bude úplně přesně. Já jsou na tahovací. 80, ano. Ale myslím si, že to vydrží, protože je to elastický, takže to může být potom i trošku kratší, že jo. A to hezký. A budou se hezky hodit, jak vlastně k tomuto, přilož. Jak vlastně k tomuto, s těma beruškama, tak i k tomu Mickey Mouseovi. Že? Takže jako si myslím, že jako fakt pěkný. K tomu jsou vlastně ty bodička, právě jsme to ladili takhle do červeno-černý. A tak. A i zlatý. A zlatý. A to se, ale podívej se, jak se hodí to zlatý, Kači, podívej. Zlatá. No to je hustý, vy. Rybička. Ano, tuhle tu rybičku vlastně dostala Anička jako dáreček k botičkám, viď? A vy jste dostali ty bombonky, viď? Mhm. Mhm, ta formička, no. A ještě něco máme v tašce? Jo. Tam, tarará, tarará, tarará. Ano, koupili jsme draka. Myslím, teda natočíme nějaký videjko, pojď si hrát. Se nám teda jako fakt líbila, tahleta maska, takový živý maňásek, viď? To se nám jako fakt líbilo. Možná s tím natočíme nějakou sérii, vyloženě pojď si hrát. Ještě nevíme přesně. Ale prostě, to je náš dinosaurus. Nebo drak. Wow. Vidíte to dinosaurus? Rex. Wow. Tak, vyndej další věc.
Úplně bych zapomněla, že Kačenka si vybrala taky bundu, no jo. Takže samozřejmě přemazávací. Vy jste vlastně viděli, jak si zkoušela. Myslím si, že jí to fakt slušelo, teda ta bundička. Stála teda 30 euro. Myslím, že byl telefon. Takže přátelé, došla mi šťáva v telefonu. Takže jsme museli na mít telefon. A jedeme dál. A Kačenka už je připravená, takhle vypadá teda to triko. Jak říkám, je trošku větší, ale když se to takhle zasrčí do těch kalhot, tyhle ty kalhoty vlastně už Kačenka měla, jsou její, tak to vypadá si myslím, že dobře, mamu. A nyní k tomu teda můžeš zkusit tu svou krásnou bundu. Bundičku. A takhle to vypadá rozepnutý. Oni jsou i ty kalhoty vlastně tady s těma třibitkama, viď? Takže jako pěkná. A co teďka uděláme teda? Ještě jsme koupili vlastně maličkosti, a to sice spodní prádlo. Dvoje kalhotky. Ale jsou takový ty trenkový, jo, přátelé. 134, 140 s Einhornama. Jo. Jsou tohle ty typy. Takový ty boxerky, no. A i ty druhý jsou ty boxerky, viď? Takový. A to jsou opět s puntíkama. Tady ty stály 8 euro a tyhle taky, takže 16. 7,99 dvakrát. Velikost 34,40. 8 až 10 let. Takže tak. Takže, Alec, uklízet. Uklízet, pánové dámy. Co se dá tady? Taková moje tašce. Ahoj, Teresko, já jsem králíček. Je kuška. To je králík, tu jsme dneska koupili tuhle tu kabelku, přátelé, vidíte to? Na ně sus. A já mám tam. Co tam máš? To ukážeme až ve videu, jo? Teresko, pojď mi teda ukázat našim divákům, co máš v té kabelce. Jsem na to zvědavá. Jaký on má hezký řetízek, ta kapelka, viď? Ukáž. Co to je? Tady, ukáž, co to je. Jahoda. Dort. Ananas. A co ještě? Autičko na skindr vajíčka. Máš boty? Opla! Tak pojď. Je to mi. Chceš vozit kočárek? No. To je veliký mimi. Opla. To je veliký mimi, viď? Ty by si potřeboval jenom malý mimi, viď? Přineseme malý. A Ani, udělej pa. Hele, jak chodí v botech. Ukaž to já tebe, ťapy. Pojď. Jaká udělá, jo? Tak. Máš bež. Tak se máš bež.
se našepem. You mind surprise, já? To je moje překvapení. Tak, tam něco bude jinýho, mami, nebo tam bude jinýho. Nebo tam bude jinýho. A co tam je vevnitř? A čáry, máry, fuk! Tam dám!